Zubní kas může úplně zmizet. Řada zemí na světě, je to většina zemí EU, počítá, že v roce 2027 už jejich děti budou mít nula kazů u 100% dětí. Nejsem si jistý, jestli to bude úplně u 100% dětí, ale i kdyby jenom 99% dětí už nepoznalo nikdy ve svém životě, co je zubní kas, byl by to velký úspěch. V České republice ročně nových zubních kazů podle statistik je tak zhruba 8-9 milionů, což je ohromné číslo a ohromné vynaložené peníze, nemluvě o bolesti a nepříjemnostech.